Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. V dnešním videjku se zaměříme na to, jak na Star Stable fungují úkoly, protože se stále častěji setkávám s tím, že spousta hráčů ani neví, že bez reputací se nikam nedostanou. Toto video bude tedy převážně pro nové hráče, nebo mladší hráče, nebo takové ty hráče, kteří hrají třeba delší dobu, ale doteď hráli stylem co naše Danielka, která úkoly naprosto ignoruje a jen se projíždí krajinkou. A právě teď se třeba rozhodli, že by chtěli ty questy začít plnit. Když začínáte, máte mraky žlutých vykřičníků. To jsou dostupné úkoly, mezi kterými jsou jak hlavní příběhové úkoly, takzvané main questy, tak vedlejší úkoly, takzvané side questy, ze kterých se stanou po splnění buď daily questy, takové ty modré vykřičníky, anebo stužky, což jsou závody. Spousta hráčů dělá tu chybu, že se žene za těmi žlutými questy a modrý už jako moc dělat nechtějí. Problém je ten, že některé ty modré daily jsou důležitý, protože bez nich se neplní reputace a bez těch reputací se častokrát nedostanete na ty další hlavní questy. Jak poznáte, že musíte plnit reputaci? Objeví se vám na mapě srdíčko v kroužku. Některé reputace vás k hlavnímu úkolu neposunou, ale některé ano. Pro člověka, který prochází hru poprvé a nezná ty úkoly, to bude matoucí a bude mít problém rozeznat, kterou reputaci se oplatí a kterou se neoplatí dělat. Například u Barbary v Jorvik Stables. Tam zajedete první závod, objeví se reputace a po splnění té reputace vám dá další závod a už vám nic dalšího potom nedá. Žádné story, pouze závod. Pokud tedy procházíte hrou poprvé, ideální je plnit všechno, ať máte jistotu, že nic nezanedbáte. Jak plnit reputace? Přijdete k NPC se srdíčkem, promluvíte si s ním a on vám řekne, kterou reputaci potřebujete. Následně v okolí té potřebné reputace začnete dělat daily, závody, stáje, prostě všechno, co v tom okolí lze dělat. Pokud si nejste jistí, zda děláte správné daily, kliknete si na závod nebo úkol a dole pod odměnou se vám ukáže, kterou reputaci vám to přidá. Opravdu doporučuji dělat reputace, jakmile se objeví srdíčko, protože v některé části té story linie se bez reputací ty hlavní questy nebudou objevovat. Oni zmizí a pokud nemáte tu reputaci, tak se vám neobjeví a objeví se vám vlastně až potom, co tu reputaci splníte. Budete se teda muset každý den vracet a dělat opakovaně daily, protože jsou některé oblasti, kde nemáte tolik dailyček a nemáte tolik závodů, takže vám to přidá třeba jenom, já nevím, 100 a vy potřebujete třeba 500. Takže se budete muset vracet den co den a plnit ty dailyčka, dokud nezískáte vlastně tu reputaci a neobjeví se pokračování story questů. Pokud chcete nad úkoly vyzrát, doporučuji dělat reputace s předstihem, pokud je to možné samozřejmě. Pokud se nudíte a nevíte, co dělat, přes C-čko se podíváte nahoře na reputace a tam máte všechny, jak na tom jste. Jsou reputace, které na maximum dát nejdou, ale většina z nich na maximum vytáhnout jde. Maximum je, pokud se teď nepletu, 6001 bodů, teď si nejsem jistá, nejsem na svým účtě, jsem na Danielčiným a ta ještě maximální reputaci nemá žádnou. Máte nízkou reputaci ve Veildale, plňte úkoly ve Veildale. Máte nízkou reputaci na Steve Farm, plňte reputaci na Steve Farm. Budete mít jistotu, že se nezaseknete. Já na prvním účtě plnila každý den vše, co šlo. Fakt jsem byla posedlá, hrozně mě to bavilo, ta hra, a dělala jsem vlastně stáje, dělala jsem daily, dělala jsem všechny závody, všechny questy a vlastně tím, že jsem dělala všechno každý den, tak se mi ty oblasti odemykaly, jak měly. Questy mi šly jeden za druhým a jediné, co mě zastavilo, byly třeba hodinky.
Hodinky jsou takový blokátor, který vlastně se objeví nad postavou. Další úkoly vám to NPC ten den už nedá, musíte se vrátit až další den nebo si zaplatit přenocování, které je ale za starcoiny. Přenocování si můžete zaplatit u jakékoliv postavičky, které odevzdáváte vlastně vždy čištění těch stájí. V tuto chvíli já vám to neukážu, protože pokud se nepletu, možnost přenocování se objeví pouze v případě, že splníte nějaké questy. Danielka tady žádné questy dneska splněné nemá, takže tam ta možnost není. To by bylo z dnešního videjka všechno. Jakmile budu mít sepsané všechny aktuální podmínky na odemykání oblastí, tak vydám video i na toto téma. Bohužel mi to ale trvá, protože už nemám tolik času plnit celou mapu každý den, jako kdysi. A stane se mi třeba, že dokážu zajet celou mapu třeba, já nevím, jednou za 2 týdny, takže to potrvá. Každopádně sepisuju to tady, mám tu nějaký informace, ale ještě mi některý chybí, takže až to bude, tak vám vydám videjko i na tohle téma. Já doufám, že vám videjko pomohlo se ve hře teďkon trošku víc orientovat. V případě, že byste měli s něčím ještě problém, tak určitě mi pište do komentářů. Já, když na to ještě nebude hotové videjko, tak bych určitě natočila, ať zase trošičku pomáháme i nováčkům, protože na nováčky nesmíme zapomínat, přece jenom každý jsme v té hře nějak začínal a každý jsme objevoval určitě. Každé začátky v nějaké hře jsou náročné, tak ať jim trošičku zpříjemníme tu hru. Já určitě ráda takhle natočím zase nějaké takové videjko, kde si vysvětlíme co a jak. A samozřejmě budu ráda, když mi dáte vidět lajkem a komentářem. Videjko můžete taky sdílet, ať pomůže co nejvíce lidem, co nejvíce nováčkům. A pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám videjka, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. S odběrem si nezapomeňte zapnout zvoneček, bude vám chodit upozornění. Já vám děkuji za zhlédnutí, uvidíme se u nějakého dalšího videjka. Mějte se hezky, čau čau!